Rekonstrukce Čechovy ulice zdaleka nekončí. Právě prochází svou druhou etapou. Ta komunikace byla opravdu jako ve velmi, velmi špatném stavu. Dokonce teď, když se odkryje povrch, tak zjišťujeme vlastně, že ten podklad byl nestabilní, že původně kdysi tam snad byla nějaká i bažina, jo, takže trošičku s tím máme problémy, ale myslím, že i ta první etapa se povedla, takže druhá etapa se dokončí do konce srpna a myslím si, že všichni budou spokojeni, jak bude vypadat. Příprava rekonstrukce Čechovy ulice nebyla jednoduchá. Ta příprava byla dlouhá i proto, protože jsme se chtěli dohodnout se síťařema, aby oni si zrekonstruovali svoje sítě a znova nám do těch silnic nechodili, neřezali nám do těch chodníků, do těch komunikací, aby to bylo celý hotový naráz. Samozřejmě budou nové chodníky, bude tam nová zeleň, zase budeme pokračovat ve výsadbě těch stromů, jako byly v té první etapě. Ta komunikace vznikne už jakoby klasická městská zástavba se zelení, s parkováním, se sklidněním provozu. Na ten provoz tam byly obrovské stížnosti, že tam lítali na motorkách, lítali tam autama, takže to už teďko nemůžou, takže si myslím, že to prostředí se tam celkově pro ty obyvatele zlepší. Čechova ulice ale není zdaleka jediná, která potřebuje kompletní rekonstrukci. Kralupské komunikace jsou totiž nadměrně zatěžované. Dopravní obslužnost Kralupy je samozřejmě velice těžká, opakuju to pořád neustále a budu, jsme první most přes Vltavu od Prahy, takže veškerá ta transitní doprava sem směřuje. A navíc řada z kralupských komunikací nepatří městu, ale Středočeskému kraji, takže jejich opravy nemůže město plánovat a řídit samo. Všechny tahy, které jsou v Kralupech, ať už je to ulice v Pískovně, Mostní, Přemyslova, Generála Klapálka, všechny tyhle komunikace jsou krajské. Takže my se snažíme kooperovat teďko s krajem ohledně oprav těch komunikací. Takže z těch místních komunikací kralupských, které to budou, tak to bude hlavně Volkerova ulice, ale z těch krajských by mělo dojít k rekonstrukci ulice v Pískovně, která je v katastrofálním stavu. To je v současné době v soutěži, takže se soutěží dodavatel, mělo by to někdy po prázdninách začít. A co už možná se všimli občané, tak už jsou značky postavené na příjezdu do Kralup směrem od Turska. To je komunikace 2/240, už jsou cedule, letos to opravíme. Vzhledem k nadměrnému provozu ve městě lze nejspíš očekávat nepříjemné kolony. Když to bude ta komunikace, která vede od Prahy přes Tursko 2/240, tak samozřejmě se bude jezdit zadem přes Tursko a opět přes šranky, které jsou u bary vlaků, takže tam se dá očekávat trošičku delší zácpy. A tak nezbývá, než se obrnit trpělivostí a doufat, že se město někdy dočká svého obchvatu. Pro Kralupy TV Věra Dušková.